systému živého vysílání, tentokrát z naprosto venkovního prostředí u našeho Kitky Driveu a já po boku nemám nikoho jiného než slavnou paní Týnu, která přijela na zahajovačku a cinkla si tady se mnou naprosto alkoholickým šáněm. Podle mě už jsem mě kolena. Paní Týno, jaká to byla dálka, než jste přijela? Strašně. Ani se neptejte. Jo, ale jak se vám líbí náš Kitky Drive novej? Co na něj říkáte? Takový miminko. Co? Ano. 7 kytiček. Paní Týna už uskutečnila nákup tady v tomto Kitky Driveu a vybrala si číslo 7. A toto video uvidíte určitě sestříhaný potom v podobě reelu. Ale my tady máme jednu takovou věc. Vzhledem k tomu, že nejenom Kitky Drive, že měl trošku zpoždění, tak jsme vymysleli takovou soutěž tady pro místní zákaznice a zákazníky, kteří si mohli vyluštit křížovku, kde bylo výherní slovo Kitky Drive a když nám to donesli zpátky tu křížovku, tak od nás dostali nejenom měšec jako poděkování, ale zároveň jsou ve slosování o poukaz na kytici v hodnotě 1000 korun. A já jsem si říkala, že nikdo jiný tady nemá takové pravomoce na vylosování šťastlivé ženy, nebo muže, vidíme, která od nás ten poukaz dostane a my to potřebujeme zaznamenat v živém vysílání, abyste věděli, kdo to byl, že jo. Takže já to zamíchám. A já se nedívám, jo? Ne, paní Týno, vy se nekoukejte. Tak. Jdeme na to. Tak, hrábněte si tam. Můžete, ano, samozřejmě. To je sranda. My víme, kdo to je. My víme. Já asi budu losovat znovu. Ne, nebudu, dobře. Tak jí to dáme, no. Tak jo, je to taková ta naše věrná, no. Je to taková ta, co si chodí, co tady je jako první. Je tady taky už takový inventář. Je to naše Veronička Walterová, jo. Veronika Walterová vyhrává poukaz na kytici v hodnotě 1000 korun, kterou jí samozřejmě uváže paní Týna. A moc děkujeme úplně všem, kteří se zúčastnili, protože výhra byla vždycky jistá, byl to ten daný měšec. Tak asi testovám, jo? Ano. Do kapsy. A my se budeme těšit samozřejmě i na vás, pokud pojedete okolo. Možná to Sandi tady otoč, takhle jak to tady vypadá, je tady křižovatka. Parkoviště je tady hned z boku, takže si tady krásně zastavíte. Z obou stran budovy je parkoviště, takže opravdu máte to pár kroků sem ke Kitky Driveu a můžete nás nejenom podpořit, ale zároveň být u takového toho nejslavnějšího